Hogwarts Legacy je teprve pár dnů venku a na české scéně se jí zvedla vlna kontroverze, a to kvůli rychlo překladu českých titulků do hry. Bylo velké zklamání, když se zjistilo, že hra nebude podporovat českou lokalizaci. Ale vysvětla naděje, když lokalizace.net oznámila, že se již pracuje na češtině s povolením studia. Ale takový překlad trvá několik měsíců, než spatří světlo světa. Proto se jeden nejmenovaný youtuber za pomoci jiného překladatele rozhodli vytvořit překlad pomocí AI programu. Překlad se tvořil v řádku dnu a je momentálně dostupný ke stažení, ale nese spoustu chyb, které by nemusely být až takový problém. Problém je ale v tom, že z lokalizace.net se bojí, aby podobné neoficiální překlady neohrozily budoucí oficiální překlady do her. Myslíte si, že překlad neoficiální cestou je problém? Vadí vám, že Hogwarts Legacy neobsahuje češtinu? Budete brát, co je dostupné hned? Počkáte si? A nebo projdete hru bez českých titulků? Dejte mi vidět do komentářů a nezapomeňte odebírat kanál pro podobná videa.